Haní, potkáváme se ve Špindlu a ty jsi sem přijela se svým mužem. Ano. A já se přiznám, že jsem vůbec netušil, že jsi vdaná. No tak mě nesleduješ, co ti mám říct, no. Jsem 14.4.2023. A jak jste se dali dohromady? Hele, prosím tě, my se známe už asi 11 let a potkali jsme se ve stejnou dobu vlastně, co jsem potkala tatínka svého syna, ale nějak to v tu dobu asi možná i bohu díky nedopadlo. Jak to? Že bohu díky, že by to špatně dopadlo? Já si myslím, že v té době jo, že jsme každý byli ještě takovej jako nevyřáděné a neuměli jsme si vážit vlastně toho možná, co máme. A teď už jsme po určitých zkušenostech oba trošku jinde, takže my ten vztah máme opravdu jako krásný. Já jsem úplně vděčná, že ho mám. Jak jste se dali dohromady? Jakmile zjistil, že nejsem s Tomášem, tak mi napsal. A první rande a hnedka spolu? První rande bylo v covidu a už jsme spolu zůstali. On ten covid to podle mě všechno tak jako zrychlil, víš, ty vztahy celkově, protože jsme neměli ten prostor se vídat někde úplně nějak venku a tak, takže jako to bylo rychlejší možná, než by to bylo normálně. A ty máš syna? Jak spolu vychází s tvým mužem? Je to tak, protože Sebastian se mnou, přiznám se, spal 7 let v posteli, jo. Protože jsme byli tak jako sami ve finále, takže prostě Sebastian a hrozně brečel, když byl malej pořád, takže to nešlo k němu vstávat. A já jsem se bála toho, že až někdo přijde, že bude mít jako problém a přísahám Bohu, že on i hned do svého pokojíčku a byl šťastný vlastně, že tam ten mužský element je a hrozně si sedli a to je jako to nejvíc, protože když si nesedne tvý dítě jako s partnerem, tak to je problém, no. Jestli nebyl svou náhodou v posteli v 7 let, aby ty se znebála, jestli to špatně nepochopila. Ale to je pravda, já se bojím tmy, no, to je pravda, no. Jsem dospělá, bojím se tmy. Takže je to super, že vlastně spolu vycházíte, nebo spolu vycházejí. Plánujete... Můj manžel má děti, takže já si myslím, já jsem měla předtím nějaký vztah, kde to dítě nebylo a musím říct, že samozřejmě dokud nemáš děti, tak nepochopíš jako spoustu věcí a to není narážka, ale je to fakt, prostě s těma dětma musíš si to odžít, musíš si to zkusit, pak pochopíš, že jo. Ono někomu jako předávat ty informace a zkušenosti jenom slovem prostě nejde. Takže jak má on sám děti, tak ví, jaký to je a určitý věci jako umí respektovat víc než třeba člověk, který ty děti nemá, no. A řešíte společný děti? Hele, řešíme, dávám si, je mi 35, takže do příští... Takže mladá holka. Do příštích Vánoc a pak na to, když tak kašleme. Takže vlastně na tom pracujete a... A uvidí se. Intenzivně, ano. Ty jsi tak trošičku zmizela ze show businessu, protože jsi proslavila jako miska. Ano. A čím se živíš dneska? Je tam nějaká novinka, která vím, proč tě sleduju? Hele, novinka pro mě určitě je zásadní. Já jsem nikdy nechtěla zůstat samozřejmě modelkou. Nemyslím si, že je to špatný. Jsou tady holky, které mají vybudovaný skvělý jméno a skvělý brand i díky jako Instagramu a to je jako super. Akorát já si nemyslím, že já jsem byla přesně ten typ jako oni, že bych to postavila takhle. A potřeba jsem dělat i něco víc jako smysluplnějšího, ale podnikat jsem chtěla vždycky a mně se vlastně poštěstilo to, že se mi splnilo obojí, vlastně se to spojilo s tím, že já mám nutriční kliniku a tam fakt slyšíš ty příběhy těch, máme 90% vlastně klientek žen, ale i chlapy, ale většina převládá ženských, tak když vidíš ty příběhy a vidíš ten výsledek, že jim fakt pomáháš, tak mě to hrozně baví a má to prostě smysl. Já sama jsem měla velký jako zdravotní problémy a pomohly mi paradoxně taky tam a já už jsem pak zůstala. A jaký jsi měla problémy? No bych úplně tak jako neroze, prostě kolaps organismu a ono, když ho máš, tak se ti pak zastaví jako všechno. A ty teď asi sám víš, že mít jako zdravotní problémy, tak má to vliv na psychiku, pak to zase jako ta psychika samozřejmě ovlivňuje jako další věci v těle, nastavení hlavy a podobně a když nejseš zdravý, tak je to prostě v pytli, no. Hele, já to mám té legraci, když jako psychiku mám jako v pohodě, co se týče mých zdravotních problémů, tak se to i googlí, Karen Mchytarian, co má s okem. Mě to teda dost baví, ale ty jsi teďka ředitelkou nebo majitelkou kliniky? Já jsem jako obojí, ale sama si to i řídím, fakt na všechno jako dohlížím od A až po Z. To je extrémně náročný, ne? Jako časově všechno možný, jak vládáš vlastně tu rodinu?
Časově, psychicky, a každý, kdo podniká sám na sebe a má vlastně zodpovědnost za další nějaký jako lidi, za to, aby dostali výplatu. Jsou to služby, spokojenost těch klientů, co si budeme dneska povídat prostě. Je to šílený, ale mě to jako hrozně baví a nabíjí. A na druhou stranu nedělám od do, můžeš si to uspůsobit, jak chceš. Já sice odejdu třeba ve 3 z práce a jdu s malým na fotbal, na trénink, ale pak si samozřejmě otevřu počítač večer doma, no. A s modou se úplně sekla? Přijde ti, že mám jít na molo? Takhle jsem to nemyslel, když se na tebe kouknu, tak jsi vlastně celá vyoblíkaná jak do špindlu ideálně. Tak mě móda bavila vždycky a to nepřestane, to nesouvisí s tím, myslím si, co děláš, ale s tím, jaký máš nastavení v hlavě. Samozřejmě jsou různý předsudky, buď zase moc se o sebe staráš, nebo pak jsi moc zhubená, moc tlustá, nikdy nikomu nevídeš vstříc a já to dělám jako pro sebe, abych já se cítila dobře a kupuju si to, co se mi líbí, nezáleží mi na značce, ať je to Dior nebo Zara. Ale dneska jsi jenom v Dioru, jestli se nepletu, možná Chanel kabelka. A Goldberg kalhoty, no. No, ale prostě v čem se cítím dobře? Ano, moda mě baví, no. A spočítala bys, kolik máš třeba na sobě, jestli jako se hodíš do toho špindlu, jestli bys jako třeba konkurence Andreji Verešový? A tak na Andreji nemá nikdo, jako, jo, to je královna špindlu. O to se ani nesnažím. Já jsem upřímně to vůbec neřešila, já ty boty mám asi 15 let od 19. Kalhoty, ty jsem taky tam vyškrábala a vzala jsem si prostě zimní bundu, co se k tomu hodila, ulízla culík, namalovala se a jela, no, jako fakt jsem to nějak nehrotila. Chanelku, brejle. Chanelku, brejle, no. Dobře, no. Tak trošku 5 minut jsem nad tím přemýšlela. A kolik to stojí, kdybychom to spočítali, jestli to zvládneme? Hele, já si to vůbec nepamatuju, ty boty mi si v té době stály fakt třeba 12 tisíc, jakože nebyly extrémně drahý. Bundu netuším, už tu mám 2 roky, si nepamatuju. A Chanelka tak jako každý ví, kolik tak stojí, že jo. A utrácíš za sebe hodně, nebo jako dokážeš se... Já jsem nastavená v životě tak, že život se má žít a ne přežívat a bohu díky já mám to štěstí a možnosti a taky na to pracuju, abych si ten život užívala, takže dělám to tak, abych byla spokojená a všichni okolo mě taky. Samozřejmě to není to nejdůležitější, ale jak říkám, já ráda cestuju, já si ráda užívám hezký věci a ani ty hezký věci samozřejmě nejsou zadarmo, že jo. A blíží se Vánoce, máte syna ve střídavý péči, nebo ne, jak to máte? Ne, tatínek si ho bere jednou za 14 dní na víkend a pak si ho bere v týdnu prostě, když má čas, my se umíme jako spolu domluvit. A hrozí, že by Vánoce byly bez syna, nebo to máte domluvit? Střídáme, na tohle se střídáme, letos ho mám já, příští rok ho má Tomáš, ale mě tohle vůbec jako nevadí, já nejsem vázaná na datum. My si ty Vánoce uděláme s mojí rodinou i s maminkou klidně 25. Oni taky neslaví 24. A až přijedeme, prostě tak jsou Vánoce, takže já to úplně, jako mně nezáleží na datumu, že to musí být 24, nemusí, je to klidně 25 a záleží na tom, že tam jsme prostě spolu a ty Vánoce oslavíme, no. Takže s tatínkem z Prska se dokážete na všem domluvit. Tak samozřejmě, hele, ve vztahu, i když spolu jste, je to boj, co si budeme povídat, vztahy. Větší boj je to ještě, když spolu nejste samozřejmě, ale nám doufám, že obou nám jde primárně o klid a pohodu prostě Sebastiana, takže jako musím říct, že já ustupuju samozřejmě víc. A v čem musíš ustupovat? Tak vychází mu víc vstříc, jakoby s časem a tak, ale mě to nedělá zase takový problém. Mně jde fakt o to, jestli se bíky OK a pokud je OK, tak já taky.